Vážení přátelé, vás zdravím, já jsem Daniel a vítám vás u dalšího videa, ve kterém se vám pokusím zhrnout tak nějak všechny své zkušenosti o hubnutí, který jsem nazbíral za celou dobu, co se věnuju zdravému životnímu stylu. Co mám za sebou, vy všichni, co mě sledujete, víte, vy, co mě nesledujete, tak po vaší levé straně je teďka fotka, jak to všechno vypadá, jak jsem vypadal, když to všechno začalo, po vaší pravé straně je fotka, jak vypadám teďka. Rozdíl je 25 kg s tím, že zhubl jsem dohromady 35, ze 125 na 90 a teďka zpátky na 100. Takže jestli tady s něčím mám zkušenosti, tak je to hubnutí. A vlastně rozhodl se tady v tom videu prostě dát vám všechny svoje zkušenosti asi tak nějak zhruba v 10 bodech, který jsem si poskládal a pokusím se to tady s váma trošku rozebrat. Takže všichni, co máte problém s hubnutím, věřím tomu, doufám, že vám tady tohle moje video něco dá. Tak jo, takže jdeme na to. První problém, který si myslím, že má většina lidí, když se snaží zhubnout a nejde jim to, je špatný množství jídla. Musíte si, přátelé, správně nastavit váš kalorický příjem adekvátně k vašemu kalorickému výdeji. Úplně přesně ty čísla stanovit samozřejmě nejdou, ale existuje nějaký jako milion kalkulaček na internetu, kde se to alespoň cca dá do startu jakoby stanovit a pak už samozřejmě jdete podle vlastního těla. Nicméně správný kalorický příjem je stěžejní věc. Většinou se setkám s tím, že lidí jí málo, když mě třeba někdo píše, jako, že má problém, a já jsem tenhle problém měl taky. Jde o to, že lidi si myslí, že když jí jako málo, tak jakoby zhubnou. Jo? Když přece člověk si jakoby jednoduše řekne, no tak když jídlo nejím, tak přece nemám z čeho tloustnout. Nicméně tohle je chyba. Právě díky tomu, že tomu tělu dáte málo jídla, tak ono se přepne do nějakého jakoby úsporného režimu a začne se to jídlo ukládat, protože ví, že mu nedáte dostatečné množství energie z toho jídla. To znamená, že se snaží šetřit každý gram, který mu dáte. Jo? Proto se vám nedaří zubnout. Naopak, velké množství jídla, to už je zase to, že si to tělo z toho vezme to, co potřebuje, a zbytek uloží. Já bych to nějak tak jako nejlíp přirovnal asi k penězům. Možná to bude takový trošku debilní přirovnání, ale zkusit to aspoň jako můžu, aby to bylo líp k pochopení. Když máte peníze a když máte málo peněz, žijete prostě z nějakého minimálního rozpočtu, tak se snažíte šetřit si každou korunu, abyste vyšli. Jo? Takže když máte málo jídla, tělo se snaží z toho šetřit každý gram, aby prostě přežilo. Naopak, když máte moc peněz, jakože fakt hafo peněz, dejme tomu, že máte miliardy, koupili jste si všechno, co chcete, zaplatili jste všechno, co chcete, tak vám spoustu peněz zbyde a ty prostě máte uložený někde, že jo, pod polštářem. No a tak je to stejně s tím jídlem. Když máte moc jídla, tělo se vám něco potřebuje a zbytek uloží. Takže je potřeba přesně si stanovit váš kalorický příjem v rámci teda samozřejmě vašeho kalorického videa. Tak. Za druhé, spousta lidí se bojí tuků, které jsou v jídle, které jsou v potravě. Nicméně tuky jsou s bílkovinama dvě stěžejní makroživiny a bez těch to prostě nejde. Tuk v jídle a tuk uložený na našem těle je rozdíl, přátelé. Je to rozdíl a právě když vydáte správné množství tuku vašemu tělu, tak zase prostě nemá potřebu si je držet na tom těle, protože vy ty tuky prostě dáte v tom jídle, tělo ví, že mu ty tuky dáte a tím vlastně nemá potřebu se je potom držet, takže je potřeba se nastavit správné množství těch tuků. Jo, já třeba funguji momentálně na zhruba gram na kilo svojí váhy, pak je samozřejmě důležité ty tuky správně jako kombinovat. Jo, máme nějaký nenasycený, nasycený transmastný, takže v rychlosti transmastný vynechte úplně, nejlíp nasycený z části a nejvíc těch nenasycených. Já funguji zhruba na 2/3 nasycených, třetina nasycených. Takže tuky jsou prostě důležitý, přátelé, na to nezapomínat. Tak, dál. Málo pohybu, třetí věc. Nejlepší je, když vám někdo řekne, že chce zhubnout, tak chce se u toho válat doma na gauči, jo? Tak to prostě jako není možný, samozřejmě. Pokud chcete hubnout, musíte se hejbat. To, že na to nemáte čas, jsou výmluvy, jsou lidi, co chodí 12 a pak stejně jdou do posilovny a když nechcete vložně do posilovny, dá se cvičit za prvý venku, za druhý doma a prostě nějaká možnost
jak třikrát, čtyřikrát týdně, hodinku a půl tomu tělu dát, zabrat, prostě existuje. A nevěřím tomu, že někdo je tak moc zaneprázdněný, že to prostě nejde. Takže hejbat se je, přátelé, základ. Tak, pak to máme pitný režim, přátelé. Velice, velice důležitá věc a velice podceňovaná. Já si tady najdu fotku, ve které vám tak nějak zhrnu, abych na nic nezapomněl, jak jsem to tady popisoval. To znamená, přátelé, pitný režim. Když ho dodržujete špatně, to znamená, pijete málo, tak za prvý se vám zhorší metabolismus, pomalý, protože pitný režim tomu jako hodně pomáhá. Metabolismu dál, zahuštěná krev, voda, kterou pijeme, rozředí krev. A díky tomu se nám líp přenášejí, rychleji přenášejí, efektivněji přenášejí živiny z jídla do svalů. A když pijete málo, tak krev je zahuštěná a zkrátka tady ty celé procesy jsou prostě strašně pomalý. Je to pomalejší. Jo, takže zahuštěná krev, horší přenášení živin do svalů. Detox, voda je samozřejmě detox, který odvádí škodliviny z našeho těla a škodliviny v těle samozřejmě nikdo mít nechceme, že jo. Takže hlídat si prostě, abyste celý den měli průzračnou moč, když to takhle řeknu. Potom samozřejmě pitný režim má velký vliv na únavu a špatný fyzický výkon, takže když jste unavený, pak ten fyzický výkon je horší, tudíž méně efektivní. A poslední teda ještě věc je, že to samozřejmě hraje roli i na termoregulaci. To znamená, že jakoby to tělo, když špatně pijete, hůř využívá tu energii při sportovní aktivitě. Jo, což je taky neefektivní. Jinak, jak si teda určit pitný režim? Taky nějaký všeobecný pravidlo je 40 ml na vody na kilogram vaší váhy. To je v nějakém klidovém režimu, kdy nesportujete. Když sportujete, tak se to dá zvednout na 55-60. Takže já třeba bych měl mít nějaký 4 litry vody denně. Když nic nedělám, když sportu, měl bych vypít 5. Takže to je, přátelé, hodně důležitá věc. Pitný režim. Tak, pátý bod. Jíme nezdravý jídla. To je asi jasný, že když jíme nezdravě, tak samozřejmě ty výsledky jsou špatný. O tom jsem vlastně mluvil už trochu u těch tuků. Měli byste se, přátelé, vyhnout transmastným tukům, to znamená McDonald's, KFC, to v rámci cheat day teda jde zařadit, ale to je prostě jednou za čas. Takže smažený jídla vynechat, fast foody vynechat, slazené věci, rychlý cukry vynechat. Rychlý cukry se dávají víceméně jenom po tom cvičení, ale nejlíp ještě formou ovoce. Takže minerálky a takovéhle věci prostě vynechat, snažte se pít jenom vodu. A když už máte chuť na nějakou sladkost, tak prostě zkuste to držet jednou za čas, jednou za týden třeba. A když už je to jo špatný, tak ty cukry prostě jdete po tréninku. Ale snažte se jíst zdravě. Tak, další šestý bod je špatný poměr makroživin. To je věc, která samozřejmě taky hraje důležitou roli. Když už si nějakým způsobem stanovíte kalorický příjem, tak ten se skládá vlastně ze základních makroživin a mikroživin následně. Makroživiny jsou bílkoviny, tuky a sacharidy. A vy si musíte umět správně nastavit ten příjem. Třeba já jsem zkoušel jet já jsem zhubl na low carb dietě, to znamená, že jsem měl minimálně sacharidy v jídelníčku a zaměřoval jsem se na kvalitu tuku. Na hubnutí mi tohle krásně fungovalo. Jo, zaměřil jsem se na bílkoviny a na tuky, sacharidy jsem prostě shodil dolů. Myslím si, že tohle funguje drtivé většině lidí a myslím si, že to je nejlepší způsob na hubnutí. Jo, nicméně třeba teďka při nabírání svalů jsem zjistil, že při mé výšce 190 cm, celkovými postavě, tak dlouho jsem se snažil třeba nabírat svaly na nízkých sacharidech a ztratil jsem na tom 4-5 měsíců svého progresu a zjistil jsem, že po 300 gramů sacharidů prostě nenarostu. Jo, takže musíte si správně nastavit makroživiny. Většinou se tam potom hejbe tuky, sacharidy. Bílkoviny si nastavíte tak nějak adekvátně ke cvičení, ke sportu, k vaší váze. Většinou se nastavují i tuky a ze sacharidama se prostě hejbá. Ale pokud máte nějak nastavený jídelníček a nefunguje vám, možná zkuste si trošku pohrát s poměrem těch makroživin. Tak, další věc je stres. Taky hodně důležitá věc, protože ten samozřejmě může zablokovat jakýkoliv progres, když jste prostě ve stresu, to tělo funguje úplně jinak, hormony fungují jinak
A když jste prostě ve stresu a všechno dodržujete správně, tak se prostě můžete zastavit, takže se snažte lidi být v pohodě. On ten sport samozřejmě od toho stresu pomáhá, takže sportujte, choďte na procházky, buďte prostě v chillu, jo? Dokud nejde o život, tak jde o hovno. A hraje to taky důležitou roli. Tak jo, další věc, přátelé, je spojená s regenerací a s tím, že to třeba moc rodíte. A to znamená, regenerace těch svalů po tom cvičení nebo po tom sportu je taky hrozně důležitá věc. A když všechno přepálíte, tak a tělo to nestíhá, tu regeneraci, tak samozřejmě je to spíš kontraproduktivní. Jo, to znamená, nesnažit se jako běžit uspěchaně, vyhrotit to. A chápu, že třeba časově to je prostě náročný, když jste, já nevím, v práci, pak fitko, sotva stíháte věci, ale ten spánek, regenerace a celkově za to prostě dát tělu odpočnout je kolikrát mnohdy důležitější než to, že se rozbijete. Tak jo, přátelé, devátý bod je spojený vlastně s tím celkovým kalorickým příjmem. A to je to, že je potřeba se do toho dne nějak rovnoměrně rozvrhnout. Takže tady funguje klasický starý pravidlo 4 až 6 jídel denně po 3 hodinách, který já jedu úplně od samého začátku. Funguje to, vždycky to fungovat bude. Jsou samozřejmě i jiné možnosti. Poslední dobou se to řeší jako třeba to, že je úplně jedno, kdy si to jídlo sníš, hlavně ať dáš za celý den ten kalorický příjem. A tak já tohohle tam zastánce nejsem, nemyslím si, že to je úplně dobrý. Ale prostě 4 až 6 jídel denně podle mě zaručeně funguje. Aspoň ty 4 jídla zkuste. Když dáte 6, super ideálka. Tak a poslední věc, přátelé, která je taky hodně klíčová, tak je trpělivost, protože na ty spoustu lidí vyhoří prostě samotný hubnutí a vlastně i celkově potom udržování ty postavy. Není krátkodobá záležitost, ale je potřeba to brát jako dlouhodobou věc, jako změnu celkovou životního stylu a tu si udržovat. A ten progres prostě trvá týdny, měsíce a roky. A je potřeba z toho informací taky takhle prostě nakládat. Protože s tím je zaspojený ten stres, jo? Chcete výsledky co nejdřív, hrotíte to, jste ve stresu. Jo, je prostě samozřejmě posouvat se dopředu je důležitý, ale trvá to hrozně, hrozně dlouho. Já cvičím, mě trvalo zhubnout 15 kg, jsem hubl vlastně celkem rychle, asi 2 měsíce, necelý. Nicméně od té doby třeba, už nějaký ten měsíc, skoro 2 roky to jsou, co cvičím a prostě progres je strašně, strašně pomalej, pokud cvičíte naturálně a takhle to prostě funguje, vždycky tak fungovat bude a je potřeba s tím takhle naložit. Takže prostě trpělivost, přátelé, je klíčová věc, když chcete dosáhnout jakýchkoliv výsledků. Musíte prostě dřít, dřít a dřít a jde to pomalu, stojí to hodně věcí, stojí to hodně úsilí, ale myslím si, že to za to stojí a důležité je to prostě vydržet. Tak, přátelé, to by vás tak nějak v 10 bodech všechno, co jsem se zatím naučil o hubnutí za svůj progres. Já doufám, že vám to něco dalo někomu, aspoň trošku. Kdybyste se někdo na cokoliv chtěli zeptat, nebo to se mnou nějak ještě víc probrat, tak neváhejte napsat na Instagram, na Facebook, anebo klidně tady do komentářů pod video, nezapomeňte tam hodit odběr, taky zvoneček, ať ti nic neunikne. A pokud byste chtěli víc takovýchhle nějakých videí, tak určitě dejte vědět. Mějte se krásně, přátelé, já se na vás budu těšit v dalším videu a navzdory všem překážkám společně dosáhneme našich snů. Zdarec!